Tři, čtyři. Mašličky jsou nej, překonají každý den. Naše milá Maruška, jméno má je Zdravuška. Naše milá kačí, strašně ráda svačí. Naše velká Luzka, zmátí každého prcka. Saťa s Dančou mají rádi, všude kolem s kamarády. A naše Andy jedno z dobrá chová do maminy obra. Ani Káju, ani Naty nezastaví žádné dráty. To je naše Anička, nejstarší Mašička. Závěrem našeho pokřiku, třikrát. Jarda, Jarda, Jarda!